Nazdar ShopTeťáci, v dnešním díru propojíme váš e-shop s YouTube channelem, takže sledujte dál ShopTeTV. Často se setkávám s jedním opakujícím se dotazem, jak můžu propagovat svůj e-shop. Představte si zákazníka, který chce nakoupit u vás, jenomže každý e-shop mu nabízí svoje produkty a nějak se neodlišují, protože pořád vidíte jenom reklamy na produkty. Pomocí YouTube channelu můžete navázat se zákazníkem kontakt, ukázat nějaké svoje práce, nebo třeba výrobky, nebo nějaký názor na nějakou situaci, nebo ho můžete pobavit nějakým zábavným obsahem. Díky tomu vzniká nějaký vztah a YouTube je výborná platforma, na které toto můžete realizovat. Píšete si ve svém e-shopu blog? Asi cílíte i na nějaké umístění ve vyhledávačích. Možná už na nějakých klíčových pozicích jste viditelní. Představte si, YouTube je taky vyhledávač. Lidé do něj píšou klíčová slova a hledají videa s tím obsahem. Vy můžete být vidět i v tomto vyhledávání. Je naprosto výborný nápad, když video, které nahrajete na YouTube, budete propagovat i formou blogového článku. Napíšete si blogový článek, vložíte do něj takzvané embedované video a do toho článku můžete přidat navíc fotografie, nějaké relevantní další články, které třeba máte v blogu, nebo tam můžete vložit i některý z produktů, který se týká toho videa. Tohle všechno můžete dělat i na YouTube, v popisku videa, ale na blogu máte právě tu extra možnost přidávat tam další vizuální prvky nebo třeba vyzvat svoje návštěvníky, aby se přihlásili k newsletteru. Můžete propojit YouTube video s vaším blogem. Uživatelé, kteří uvidí vaše vložené video v blogu, zvyšují jeho návštěvnost, jeho views. Zatímco uživatelé na YouTube mohou navštívit váš web, pokud je třeba vyzvete k tomu, že si můžou stáhnout nějaký bonusový materiál, který právě máte umístěný v článku v blogu, nebo jim dáte odkaz na nějakou podstránku, nebo zrovna na produkt. YouTube má spoustu novinek a já chápu, že někdy nemůžete stíhat to všechno zjišťovat, jak co všechno funguje, která nová featureka tam bude. Já vám poradím jednu speciální, kterou můžete využívat pro svoje YouTube videa a přímo propojování na produkty ve vašem e-shopu. Využijte YouTube karty. Můžete si přidat kartu, do které můžete dát odkaz na video nebo seznam videí, na váš kanál, nebo na průzkum, a nebo přidáte přímo odkaz. A stačí si ověřit tedy stránku a z této stránky, což bude váš e-shop, můžete rovnou přidávat odkazy. Bude se to týkat třeba nějakého produktu. A na této kartě, tady si můžete vyzkoušet podívat se taky na kartu u tohohle videa, si ji můžete vysunout z boku a uvidíte odkaz, na který můžete kliknout. To by bylo všechno pro dnešek. Jestli jste si už založili svůj YouTube channel, nezapomeňte si ke každému videu vytvořit blogový článek. A nezapomeňte, že na ShopTetu poskládáte e-shop raz, dva, www.shoptet.cz. Klikněte a prodávejte. Ahoj.